Hari. Shri Chaitanya Charitamrita Madhya-lila. First chapter, text 206, translation and commentary by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Kapitola první, text 206, překlad a význam od jeho božské milosti Šrila Prabhupády, Bhaktivedanta Swami Šrila Prabhupády. Bhavantamevanu charan nirantara prashanta nishesha manorathantara kadaham aikantika nitya kinkara praharsha yashami sanata jivitam. Translation: by serving you constantly, one is freed from all material desires and is completely pacified. When shall I engage as your permanent eternal servant and always feel joyful to have such a fitting master? Neustálou službou tobě se člověk zbaví veškerých hmotných tužeb a získá dokonalý klid. Když začnu jednat jako tvůj stálý věčný služebník, který vždy prožívá radost toho, jakého má dobrého pána. Purport: in his teachings to Sanatana Goswami, Sri Chaitanya Mahaprabhu has declared every living entity to be an eternal servitor of the Supreme Personality of Godhead. This is the constitutional position of all living entities, just as a dog or servant is very much satisfied to get a competent, perfect master, or as a child is completely satisfied to possess a competent father, so the living entity is satisfied by completely engaging in the service of the Supreme Lord. He thereby knows that he has a competent master to save him from all kinds of danger. Unless the living entity comes to the guaranteed protection of the Supreme Lord, he is full of anxiety. This life of anxiety is called material existence. To be completely satisfied and devoid of anxiety, one must come to the position of eternally rendering service to the Supreme Lord. This verse is also, because the verse, there was a verse just a few verses before. This verse also is from the Stotra Ratna by Sri Yamunacharya. Význam. Ve svém učení Sanatanovi Goswami Šri Chaitanya Mahaprabhu prohlásil, že všechny živé bytosti jsou věčnými služebníky nejvyšší osobnosti božství. To je jejich přirozené postavení. Tak jako je pes nebo služebník zcela spokojený se schopným dokonalým pánem, nebo dítě spokojené, že má schopného otce, je živá bytost spokojená, pokud je naprosto pohroužená ve službě nejvyššímu pánu. Je si proto jistá tím, že má pána, který je schopen zachránit z jakéhokoliv nebezpečí. Dokud živá bytost nepřijme zaručenou ochranu nejvyššího pána, je plná úzkosti. Takovému životu plnému úzkosti se říká hmotná existence. Aby byl člověk úplně spokojený a zbavený úzkosti, musí se dostat na úroveň věčné služby nejvyššímu pánu. Tento verš, stejně jako pár předcházejících, je také ze Stotra Ratny 43 od Sri Yamunacharya. I was inspired to speak on this verse by an impression that came in my mind upon seeing while driving into Brno something, which it's getting a bit much for the translator to explain. Takže já jsem byl inspirovaný mluvit dneska na tento verš na základě toho, že jsem získal jednu inspiraci při mé cestě do Brna. The inspiration was the painting of a dog's head. A ta inspirace byla, že někde jsem viděl namalovanou psí hlavu. In what appeared to be an advertisement for a pet's hospital or veterinary treatment or something like that. Should we take this from your legs, this book now? Byla to reklama na nějakou veterinární kliniku. That's not very spiritual, is it? To není moc duchovní, že? What do you think? Everything is spiritual. Everything is spiritual. You kick him in the face with boots. Give him good
Give him a good spiritual kick in the face. Pure devotee like you sees everything as Krishna's energy. Yeah, and he also, the pure devotee, Srila Prabhupada, he told us to kick in the face with boots. People who make such false claims without seeing everything in relation to Krishna. Já ještě musím překládat. Takže já jsem říkal, Maharaj říkal, není to moc duchovní, že vidět jako psí hlavu na reklamě, já jsem řekl, všechno je duchovní. Maharaj řekl, že byste mě měli nakopat do hlavy, protože Prabhupada vždycky byl proti tomuto, když někdo říkal, jako všechno je duchovní. I mean, you may say I'm just being heavy, but you provoke me. I was just going to talk about Bhakti and then you provoke me. So don't blame me. It's not my fault. Může říct, že jsem ten na někoho jako heavy, ale já jsem to vyprovokoval. Yeah, so Srila Prabhupada would sometimes explain this verse, which is extracted from, well, it's stated by Vikasa and Sakir Malik to Chaitanya Mahaprabhu. Srila Prabhupada často citoval nebo mluvil o tomto verši, který byl vyřčen Vikasem, Sakirom Malikem Pánu Chaitanovi. Extracted from Stotra Ratna of Sri Yamunacharya. A tento verš je ze Sri Stotra Ratny od Sri Yamunacharya. Which is a bhakti filled. It's dripping with bhakti. It's full of deep devotional sentiments. A toto dílo úplně přetéká pocity bhakti a je plno sentimentu oddanosti. Yeah, here sentiment, doesn't mean like sentimental, it's feelings, deep devotional feelings, yeah. The word sentiment doesn't always mean light, it can mean something very, very deep and meaningful also. So, Srila Bhaktivinoda Thakur rendered many of these prayers of the Stotra Ratna of Sri Yamunacharya. He recast them as Bengali poems. A Srila Bhaktivinoda Thakur použil mnoho těchto veršů od Sri Yamunacharya a vlastně předělal je na takové bengalské básně. Srila Prabhupada would especially comment on this word sanata, which means with a master. A Srila Prabhupada často citoval slovo sanata, což znamená mající svého pána. A more common word in Indian languages, even today, is anatha, which means an orphan. Takže nejpoužívanější slovo v dnešní vůbec Indii je anata, což znamená sirotek. So Srila Prabhupada would explain this term by giving the example of dogs. Takže Srila Prabhupada taky používal toto slovo ve vztahu k psům. Street dogs. I think you don't have much here in this country. Pouličním psům, které tady jako naší. In India there must be literally several million of street dogs. V Indii musí být doslova miliony různých pouličních psů. They roam around the streets. That's why they're called street dogs. Takže oni se jenom potulí po ulici, proto se jim říká pouliční psi. They have no particular master. Nemají žádného pána. And mostly people don't care for them at all. A většinou lidi si vůbec nevšímají. And whatever little scrap of food they get here and there, they live on. A přežívají jenom na tom, že občas někde najdou kus nějakého jídla. Srila Prabhupada described that a dog is happy when he has a master. Srila Prabhupada popisuje, že pes je šťastný, když má svého pána. And he gave the example of a little puppy. I don't know if you've seen that, because all the dogs are under control here, but a little puppy, sometimes in India they'll come and they'll run around your legs in an affectionate way, as if to say, please take me, I will be your servant. Srila Prabhupada dává taky příklad toho malého štěněte, nevím, jestli jste si tady to někdy všimli, a když třeba jdete v té Indii po té ulici, tak nějaký malý štěňátko vám přiběhne pod nohy a začne se vám tam plíst pod nohy, jako kdyby vás žádalo, prosím, staň se mým pánem. So the dog, when he has a master, then
he has his food all arranged and his shelter and he feels happy. Že pes, když má svého pána, tak o všeho je postaráno, má své útočiště, má svoje jídlo a je šťastný. So in the same way, of course this is a mundane example, but the jiva is happy when properly fixed in the service of Krishna. A podobně, když je to materiální příklad, tak živá bytost je podobným způsobem šťastná, když je zaměstnána ve službě nejvyššímu pánu. And if not fixed in the service of Krishna, the jiva may have some false masters. A pokud duše není zaměstnaná ve službě Krishnovi, tak může mít nějaké jiné falešné pány. Or he may try to pose himself as a master. A nebo považuje sebe sama jako pána. But he's never satisfied. Ale nikdy to neuspokojí. Now, this, of course, we were just driving past, so it just flashed in my mind the painting of the dog's head. Takže my jsme jenom prostě projížděli, já jsem jenom jako zablesknul tu psí hlavu. But the artist captured the look in the eye of a dog looking towards its master with the perverted reflection of Bhakti. Ale ten malíř na té reklamě velice krásně zachytil vlastně ten takový pohled toho psa, který se dívá oddaně na svého pána s tím pervertovaným pocitem bhakti. With great trust. And vírou. People like to keep dogs, at least in the Western countries, they like to keep dogs. Jako na západě lidé velice rádi mají psy. Because the dog has unquestioning trust in the master. Protože ten pes má jako bezbřehou víru ve svého pána. And affection. A náklonnost. And there's nothing like having a dog to reinforce the feeling that I am the greatest benefactor of this living entity. I am God. A teď mi pomůžte, benefactor, well-wisher. Beginning of reinforce, to bolster, to boost, to support, jakože ten pocit, když to uphold. Když máte toho psa, tak ten vlastně pocit, že se státe o toho psa, vám pomáhá k tomu, že si myslíte, to make strong, že jste prostě pán, že se o něj postaráte. Make it solidifies that feeling that jako upevňuje vás to v tomhle pocitu, že vy prostě jste I am the well-wisher of all living entities, well, at least one living entity. Že já jsem prostě pán všech živých bytostí, nebo alespoň teda ty jedny živých bytostí. Srila Prabhupada also sometimes used to quote Charnakya Pandit that we can learn some things from the dog. A Srila Prabhupada taky často citoval Charnakya Pandita, který říkal, že my se můžeme taky naučit něco od psa. Generally in India, dogs traditionally they're considered like very not very desirable creatures, not like in the West where they're considered obvykle v Indii lidé považují almost worshipable. V Indii obvykle lidé považují psy za nějakou prostě živou bytost, s kterou vůbec jako nikdo se nepřeje združovat, když to tady na západě oni psy skoro uctívají. But we can learn from the dog that to be alert immediately on waking is one thing. My se můžeme například naučit od psa, že pes, jakmile se probudí, tak je okamžitě velice jako přivědomý. To be satisfied with whatever little he gets, to whatever little food or facility. Je spokojený s jakýmkoliv málem, co se mu dostane. To be very devoted to his master. Je velice oddaný svému pánu. I think there's one other thing which I can't remember just now. Anyone? No, probably not. So this quality in particular, that this full devotion and trust in one's master. Takže speciálně tuto kvalitu bych chtěl vyzvednout, ta plná oddanost svému pánu. This quality is being is amplified, described, expressed in this verse. A tato kvalita je jako oslovována nebo zvětčena ještě v tomto verši.
Which actually, it's a very beautiful, poetic. It's even the sound of it is very beautiful. A i zvuk tohoto verše je velice poetický. Bhavantamevanu charan nirantara prashanta nishesha manoratantara kadahamaikāntika nitya kinkara praharsha yashami sanata jivitam. So it's very beautiful, and even more so if we can understand the words. Takže zní velice pěkně a ještě mnohem úžasnější, když my budeme schopni pochopit ten význam toho verše. Which, expressing the pure devotional service. Tady vysvětluje čistou oddanou službu. Bhavantam to you. Bhavantam znamená tobě. Eva is intensifier. Yeah. Eva to ještě zintenzivňuje. Then anuchara means it means a follower. It literally means a follower, one who follows behind. So it gives the sense of placing oneself in a subordinate position, to be a servant. To slovo anučara nám znamená jako prostě služebník a jako je to vlastně taková věc, která člověka jako ustanovuje v té pozici služebníka. Nirantara, to be always the servant. A nirantara znamená být neustále služebník. Then prashanta nishesha manoratantara. This is very rhyming sound. Takže teď se to velice pěkně rýmuje. Prashanta, fully peaceful, fully satisfied. Prashanta znamená neustále klidný a plně spokojený. Nishesha, that means here it's given in the word for word as all, but it gives the idea of unlimited. Že nishesha je přeloženo jako všechno, ale v podstatě to znamená nekonečně, jako neomezené. Manoratantara, this all other kinds of desires, except those to serve you, all such desires will be pacified. They will go by the attitude of being your eternal servant. Of course, here Yamuna is addressing Krishna, Vishnu. So by the attitude of being your eternal servant, all those other desires will be completely mitigated. A Manoratantara, že Yamunacharya se v tomto modlí ke Krishnovi, že pokud my se upneme na tobě a začneme sloužit tobě, tak všechny naše ostatní touhy budou okamžitě jako neuspokojené, ale odejdou. Then he expresses the same thing in other words. Kadaham aikantika nitya kinkara. When will I be aikantika? Means exclusive. Here it's translated as exclusive. When will I be your exclusive nitya kinkara? This again, eternal servant. Dál se modlí znovu, kdy se mi poštěstí, že se stanu výhradně jen tvým služebníkem. Praharsha yashami, I'll be just very happy. Že praharsha yashami, budu velice šťastný. Sanata jivitam, to live sanata with a master. Že já budu velice šťastný, když budu moct konečně žít se svým pánem. So this artist very well captured the look on the face of a dog who has such an attitude toward his master. Takže ten umělec velice pěkně nakreslil ten pohled toho psa, který má přesně tento postoj ke svému pánu. But it is a perverted reflection of the actual devotion of the jiva toward Krishna. Pervertovaný vlastně takový úkaz té originální oddanosti živé bytosti vůči Bohu. The dog has great faith in the master because the master gives him some food. Že pes má jen tento vztah ke svému pánu pouze proto, že on mu dá kus nějakého žvance. And the dog dies after some time. A ten pes stejně za chvíli umře někdy. Or the master, sometimes the master dies before the dog. Někdy dokonce ten páníček umře ještě před tím psem. And anyway, there's no question of a dog having bhakti. I mean, having that sense of faithfulness is there in a dog, but it's really nothing like the devotion of Yamuna to
Krishna. It's a long, long way away from that. A samozřejmě pes nemá žádnou bhakti, on má nějakou jako oddanost vůči tomu pánu a nelze to vůbec srovnávat s oddaností, jako má Yamunacharya vůči Krishnovi. No, bhakti means that to be enthralled by Krishna's unlimited qualities, ananta, kalyana, guna. Bhakti znamená, že úplně jako překypuje tím opěvováním Krishnových kvalit. The dog is just completely satisfied just because he gets some food. So. Ale ten pes je jenom spokojený, když dostane nějaké jídlo. Food and maybe some place to stay, and for that he's prepared to become the servant of a human. Nějaké místo, kam se lehne a jenom kvůli těmto dvou věcem on se stává služebníkem toho člověka. And he becomes very satisfied if the human pats him on the head. A je velice spokojený, když ho ten pán pohladí po hlavě. But this is not the full expression of love that the jiva has for Krishna. Ale to není plné prokázání té lásky, kterou živá bytost může mít k nejvyššímu pánu. In this world there is so much emphasis on love. V tomto světě se neustále zdůrazňuje slovo láska. But always ends in disappointment. Ale vždycky to končí nějakým zklamáním. It's very great aspiration. Vždycky je velké očekávání. But very foolishly placed on persons who are quite incompetent to reciprocate as we would wish them to. Ale celé toto očekávání je vloženo do osob, které vůbec nejsou schopny vlastně nám opětovat ten vztah, který my od nich očekáváme. But Krishna is that person who can and does fully reciprocate with us. Ale Krishna je ten, který skutečně s námi plně si vyměňuje ty vztahy. So this one quality, devotion to Krishna, that is the only qualification of the jiva actually. Takže tato kvalita, tato oddanost Krishnovi, to je jediná kvalifikace jivy ve skutečnosti. There may be many other qualifications. Můžou být nějaké jiné kvalifikace také. A devotee may be very learned, austere. Že oddaný může být učený, odříkavý. He may be very grave, může být velice vážný, which is a good quality. Což je dobrá kvalita. May be very humorous, which is also a good quality. Může být také velice humorný, což je také dobrá kvalita. But all these qualities are only of value in relation to Krishna. Ale všechny tyto kvality mají pouze hodnotu, pokud jsou nasměrovány ke Krishnovi. To be very learned or to be very humorous or to be very wise and say very deep and grave things without Krishna consciousness is all useless. Být velice učený, veselý, moudrý, nebo vážný, ale bez toho, aniž by to bylo ve vztahu ke Krishnovi, tak je úplně k ničemu. And with Krishna, with bhakti, all good qualities become complete. Ale s Krishnou a s bhakti všechny kvality jsou kompletní. Therefore, yasyasti bhakti bhagavatya kinchana sarvai gunais tatra samasate sura harav abhaktasya kuto mahanguna manorathena sati dhavato bahi. The pure devotees of Krishna, all the godly qualities are automatically present in them. Takže v oddaných Krishny se automaticky rozvinou všechny dobré kvality Bohu. And for non-devotees, they don't have any actual qualities. Ale neoddaní, oni nemají ve skutečnosti žádné dobré kvality. They may have some quality. Oni můžou mít nějakou kvalitu. The dog has the quality of being faithful to the master. Stejně tak jako pes může mít nějaké dobré vlastnosti ve vztahu ke svému pánu. But it's useless. Ale je to k ničemu.
it simply increases the Maya. It is Maya and it increases the illusion of this world. A ve skutečnosti je to pouze mája a jenom to zvětšuje tu iluzi v tomto světě. Just like Bhaktivinoda Thakur says about the quality of mundane learning. Jako Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, jaká je vlastnost světské učenosti. Which seems to be something very valuable. Což v tomto světě vypadá, že to je něco velice hodnotného. But he says about that, Jaro vidya jato maya bhaibav tomar bhajane baddha anitya samsare moha janamaya jivake kariye gadha. That this mundane knowledge, materialistic knowledge, is simply a display of Maya. Že on říká, že toto materialistické poznání je jenom takový představení máji. And it is an obstacle in pure devotional service. A je to překážka na cestě čisté oddané služby. It simply increases the illusion in this temporary material world. A jenom zvětšuje iluzi v tomto dočasném materiálním světě. And converts the jiva into an ass. A dělá z živé bytosti osla. So learning in bhakti is very good. Takže učenost bhakti je velice dobrá. Without bhakti it has no intrinsic value. Ale bez bhakti to nemá vůbec žádnou hodnotu. And even if a devotee is not very learned, a dokonce i když oddaný není moc učený, not very austere, není moc odříkaný, even not very advanced, ani není moc pokročilý, he's still in a far better position than the greatest of materialists. Tak je stále v mnohem lepší pozici než ten největší z materialistů. Because he's come to the right position. Protože on přišel na tu správnou úroveň. Which is why Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur stated, a to je proč Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur řekl, that the neophyte devotee ringing the bell in the temple benefits himself and the whole world far more than the mundane altruists opening millions of hospitals. Spiritually and materially he benefits them. Proto Bhaktisiddhanta Saraswati řekl, že oddaný začátečník, který jenom stojí v chrámu a zvoní na zvon při áraty, tak dělá pro tento celý svět a sám pro sebe mnohem větší duchovní a materiální prospěch než velký altruista, neboli ten, který dělá dobročinné skutky, který otevírá miliony nemocnic. This is a typical statement of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Že to je typický výrok Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Which seems extreme. Který se dá být extrémní. But it's a fact. Ale ve skutečnosti je to pravda. And by such statements, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur brings into clear focus the nature of spiritual reality and the nature of everything else, which is simply illusion. A díky těmto ostrým výrokům Bhaktisiddhanta Saraswati vyčistil vlastně tu cestu tomu čistému pochopení vlastně duchovní cesty a k tomu, aby všechno ostatní bylo pochopeno jako jednoduše iluze. Reality is Krishna and devotion to Krishna. Takže jediná realita je oddanost ke Krishnovi a Krishna. Everything else is as useless as the devotion of a dog. Všechno ostatní je tak zbytečné jako oddanost psa ke svému pánu. Which materialists take very seriously. Kterou materialisté berou velice vážně. In the Western world, dogs are considered it's considered something very, very central to the culture and very, very important. Na západě je pes považován jako za takovým centrem té rodinné kultury, za něco velice důležitého. I had a couple of experiences in the last 2-3 years in America. Měl jsem s tím zkušenosti během posledních 2-3 let v Americe. Once at an airport, this woman, she had some little dog in a cage, which she was taking on the airplane with her. Jako jednou jsem byl na letišti, nějaká
taková panička americká měla takovou klícku s takovým malým psem v ruce a brala se na palubu. So she said to me, there was a devotee with me that you see, his dog is just, she came to me just after my mother died, as if she came to me like it was some kind of spiritual event. Because her mother had passed away, and then divine providence in her grief, the emptiness caused by the loss of her mother. Maybe it was her mother come again, you know. Takže ona tam tak stála, já jsem tam byl ještě s ním odaným, ona se tak na nás otočila s tím psem v té klíčce a řekla, tento pejsek ke mně přišel úplně jako prozřetelností, protože přesně po tom, co mě umřela matka, já jsem byla tak smutná, prožíval jsem taková muka, tak tento pes se mi sám zjevil. Takže ona o tom takhle mluvila, jako kdyby to bylo něco velice duchovního. No nevíme, možná to byla opravdu tady máma. Then another time we were caught in a traffic jam, and we just came off the side road and came into a side road with the idea, why sit in the traffic jam? We'll let the traffic jam. It's a daily traffic jam, so it'll take about an hour to clear. So we'll just sit in some little village on the side and chant and this and that. That was our idea. Takže jednou jsme takhle v Americe cestovali a dostali jsme se do dopravní zácpy, takové té každodenní, která je kolem toho poledne. Tak jsme si řekli, no tak proč zbytečně stát v té zácpě, tak jsme jenom si sjeli z té dálnice do nějaké ty nejbližší vesnice a řekli jsme si, počkáme tady chvíli, budeme tady čentovat, až všichni ty zácpaři odjedou a my se zase tam vrátíme. The daily traffic jam coming into Los Angeles from the north. Takže tahle každodenní zácpa přichází do Los Angeles ze sever. So we're just, walking around chanting. There's some garden there, and the woman walks up with her dog, and another holding up a little dog and saying, "Oh, my dog is so nice. He's vegetarian." Takže se tam četovali v nějakém parku v té vesnici a nějaká paní tam šla se psem, když nás viděla, ho hned vzala do ruky a říkala, můj paní pejsek, tak se na nás podívala a řekla, on je vegetarián. As if we're supposed to get all enlivened by this information. Jako kdyby nás to mělo velice jako oživit celá tato informace. So myself and the devotee with me, we just kind of looked at each other, and she was disappointed and said, "Oh, you're not interested." Že bychom se jenom také s Odaným se podívali a šli jsme dál, ona byla taková jako nešťastná z toho, že nás to nezajímá. You see, it's like in the Western culture, people, it's like, they get enlivened by looking at their dog and patting their dog and talking about their dog. A v západní kultuře lidi jsou jako tak oživení tím, že můžou reagovat s těmi psi, že prostě on k ním běhá, oni si ho chytají a hladí ho po hlavě. So some idea of devotion is there. Takže nějaká ta idea té oddanosti tam je. But it's really perverted and really off the point. A je to opravdu spervertované a je to opravdu mimo. Forget all that. Just, don't be interested in dogs. Takže na to všechno zapomeňte a nezajímejte se o psy. But this feeling that Yamunacharya expresses, that Vikasa and Sakra Malik, who are later to become Rupan, just in the next 3 verses, they become Rupan Sanatan. So, Rupan Sanatan Goswami, their expression of devotion to Chaitanya Mahaprabhu, this is what we should be trying to develop. A tento pocit, který tady v tomto verši zmiňuje Yamunacharya, který vlastně citují Vikasa a Karmali, kteří vlastně o pár veršů později se stanou Rupou Sanatanem Goswami, tak tento pocit my bychom měli o něm meditovat a snažit se ho naplnit a žít ním. We shouldn't get stuck on the platform of dog devotion. Neměli bychom zůstat na úrovni psí oddanosti. But the full giving of one's heart to Krishna, that is, again, it's very, very thickly flowing through every verse of Sri Chaitanya Charitamrita. That we should attempt.
A tento pocit, jako dát úplně celé své srdce Pánu Chaitanya Mahaprabhu, celý tento vlastně pocit a celá tato nálada je, tím je Chaitanya Charitamrita přeplněna, to by se měli kultivovat. So we should all become dogs. Takže my všichni bychom se měli stát psy. Actually, everyone becomes a dog. Pretty much. I mean, in the modern age, people, they're all on the way to become a dog. But by their activities, they must become dog. They're already. Ve skutečnosti v dnešní době opravdu každý se stává psem. Když se podíváme, jak žijí lidi, tak lidé se víceméně stávají psy. But to become a dog of Krishna, that is a great ambition. Ale stát se Kršnovým psem, to je velká ambice. That is the ambition of the devotee. To je ambice oddaného. So, any question about this? Takže je o tom nějaká otázka k tomuto? When we are performing our devotional service, we take guidance for nectar of devotion also, and it is described what we are supposed to do, different devotional limbs on this. Yeah. And there are some of them which we don't practice. In the nectar of devotion, there are some items of bhakti that are given that we do not practice. Worshipping of Ganesh. Worshipping of Ganesh. Yeah. Is an example. Well, we do worship Ganesh, but not directly. Takže otázkou bylo, že v procesu oddané služby my se hlavně řídíme také nektarem oddanosti, ale nektar oddanosti je popsáno způsobu, jak vykonávat oddanou službu, ale ne všechny následujeme, jako například uctíváním Ganeshe, a odpověď je, že my uctíváme Ganeshe, ale ne přímo. When Srila Prabhupada was asked about that, he said that, well, we worship the pure devotees, so by worshipping the pure devotees, that includes the worship of Ganesh. Srila Prabhupada také jednou odpověděl, že tím, že uctíváme čistého oddaného, tak vlastně v tom je zahrnuto uctívání Ganeshe. The worship of Ganesh is traditionally undertaken to remove any material obstacles in the performance of puja. Takže obecně jako uctívání Ganeshe známe za účelem, aby byly odstraněny všechny překážky ve vykonávání půji. If there are any obstacles in the form of bad spirits hanging around or anything inauspicious, To jsou nějaké překážky, například, že špatní duchové tady všude kolem lítají, nebo něco takového. Ganesh will remove that. Although in the modern Ganesh puja, the way all the young men get drunk, and I think they're attracting more bad spirits by doing that. A v moderní době, když je v Indii Ganesha puja, jak se všichni muži opijou, a myslím, že naopak přitahují mnohem víc těch duchů na sebe. They have this horrible music, which again is no good spirit would come anywhere near that. A pak mají tohle ta hrozná muzika, která definitivně nepřitáhne žádného dobrého ducha. So-called Ganesh puja. Takzvaná Ganesh puja. And they put the what is it? The body of Ganesh with the face of Shirdi Sai Baba and all kinds of strange things. Pak mají různý ty obrázky Ganesha, místo obličeje tam má obličeje toho Shirdi Sai Baby. So, we worship the pure devotees who remove all the obstacles to pure devotion by their worship. Takže my uctíváme čisté oddané, kteří tím, že my je uctíváme, tak odstraňují všechny překážky z našeho procesu oddané služby. So there are some among the 64 limbs of bhakti. The first 10 are the most important. It's stated there. Mezi těmi 64 údy bhakti těch prvních 10 nejdůležitějších. And then others like worship of the ashvata that may not be, that's not generally incorporated into the Gauriya corpus. A ty ostatní jako uctívání ashvatu obvykle se už neobjevují v tom Gaudiya korpusu. If you want, you can do so. But you don't have such trees here. Ale vy nemáte
Ten strom ašvata tady neroste. You have? You have in some gardens? No. If you want to have a banyan tree, you have to set aside maybe 1 acre because it grows wide and wider and wider. Že pokud si chcete zasadit stromeček banyan, tak si na něj připravte tak asi 1 hektar. Protože ten se tady neustále rozrůstá. Quite an amazing tree. To neuvěřitelný strom. You can't tell. Na rupa masyeha. You can't tell what. You can't find out where the beginning. Nanto na chadir na cha sampratishta. You can't find the beginning or the end or where the original root is, because that's what a banyan tree is like. What's the original root? You can't find it. To banyan nikdy nenajdete, kde to začíná, kde to končí, nebo kde je ten originální kořen, to prostě nelze najít. So the material world is compared to a banyan tree. Tento materiální svět je přirovnán k tomuto stromu. Yes, an interesting example, isn't it? What is that? Narupa masye hatatopa labhyatena chanta chadirna cha sampratishto ashvatam enam suvirudhamulam asangashastrena judhena chidva. You can't. This material world is compared to a banyan tree. But it's very difficult to ascertain, where you have to. Material desires are the root of that tree, but it's very difficult to find the root. You have to uproot all the material desires, but what is the ultimate root of all those material desires? A materiální touhy jsou jako ty různé kořeny toho stromu, aby jsme se těch tuže zbavili, musíme vykořenit, ale je těžké najít ten původní kořen toho všeho. Did this one come from that one, or did that one come from this one, and it's all interlinked and extremely complex and widespread. Tento kořen je ten, který vyrostá toho kořene, nebo je to naopak, a teď je to všechno dokola, je velice těžký určit, co je vlastně původní. So if you're going to uproot it, you get lost in trying to understand what the root is. A když se snažíte banyan strom vykořenit, tak se úplně ztratíte, který vlastně je ten kořen. And you get caught in all these different kinds of philosophical discussions, and you just get caught in this mental speculation. You can never find. You don't know how to get out of it because it's so complex. A úplně se ztratíte v vykořeňování tohoto stromu materiálního světa, zapadete se v různých spekulacích a filozofických debatách. But Krishna says we should cut this banyan tree with this sword of detachment. Just don't bother with it. Just forget it. Tak Krishna říká, že bychom měli porazit tento strom mečem odpoutání. Prostě se na ten strom úplně vykašlat. Instead of trying to work it all out, just forget about it. That's all. Že místo toho, aby jsme přemýšleli, jaký je ten původní kořen, jaký kořen vykoření, tak prostě se na ten strom úplně na něj zapomenout a nestarat se o něj. We have nothing to do with this world, so instead of trying to work out every little detail, and just forget it. That's all. Remember Krishna. Že my nemáme ve skutečnosti co dočinění s tímto materiálním světem, takže na něho radši zapomeneme a budeme se věnovat Krishnovi.